Já jsem Ivona Remundová a ve 41 letech jsem zjistila, že mám ADHD. Neurodivergentní život, stovky nezvládnutých emocí, pozdní příchody, zapomenuté schůzky, nedokončené projekty, ale taky schopnost za jednu noc dohnat to, co by jiným trvalo týden. S manželem Filipem dokumentujeme moji cestu. Od diagnostiky přes terapii až po setkání s odborníky z celého světa. Tohle je Klid v hlavě, dokumentární podcast pro neurodivergentní lidi a ty, kdo je chtějí pochopit. Dnes mám bordel. Dostaneš pokutu? Já to nestihnu, já na to zapomněla. Když se budeme učit plavat. Zítra pošlu, já ti nevnímám. Zastav se. ADHD. No tak vidím, že jsi vyzvedla ty prášky a asi jako úplně prostě pro mě základní otázka je, jestli to chceš brát, protože jak tě znám, tak se vždycky práškům a především jako antidepresiv bála. A co si pamatuju, tak když jsme tam byli, tak jako předepsali prášky na spaní, což jsem úplně chápal, aby si konečně odpočinula a prostě nejel ti mozek a ty si pak nebyla úplně vyčerpaná, ale si teďka nějak zjistila, že to jsou prášky na spaní, ale to spaní zařizujou jakože antidepresiva. Nebo co to je? No, Jsi to četla? ten příběh, tady je napsáno na krabičce. Tritico AC 150 mg per orální podání před použitím. Si přečtěte příbalovou informaci. Jo. Tak to pojď přečíst. Tak příbalová informace říká, že je to přípravek Tritico, který má léčivou látku trazodon hydrochlorid a patří mezi antidepresiva s výrazným působením proti úzkosti, pocitům napětí, neklidu, poruchám spánku a sexuálních funkcí. A že je vhodný i pro starší pacienty. Tak to už jsme tam. Tak to je základní informace. Jo. Pak, že se mám poradit se svým lékařem nebo lékárníkem, tak to jsme udělali. Paní doktorka řekla, že to je nenávykový a že to je na spaní. Že to je na spaní. Tak to ti poradila. No. A tak jako obecně k tomu, jestli něco, já se musím přiznat, že jsem asi měla předsudky dlouhý léta vůči antidepresivům. Co tam teda píšou tady? Píšou, že to je antidepresivum s tlumivými účinky, takže během prvních dnů léčby může vyvolat ospalost, která ale prý většinou vymizí. No ne, tak člověk, který nemůže spát, tak asi vítá ospalost, to je zatím dobrý. No a některé účinky tady toho trazodonu, té látky, která v tom je, se můžou jevit jako příznaky neléčené deprese. Tak to bych třeba nechtěla, aby se mi objevily deprese. No ale já si pamatuju, že když jsme četli příbarový letáky nějakých obyčejných prášků, tak tam bylo vždycky napsáno do 3 hodin smrt, řezelenají ti nohy, budeš krvácet z uší a jak se tomu vždycky člověk směje, tohle je docela jako ne, počkej, v pohodě. To je teprve začátek. No, přečti. Změny v krevním obraze, alergické reakce, syndrom nepřiměřené sekrece antidiuretického hormonu, pokles hladiny sodíku v krvi, ztráta tělesné hmotnosti, nechutenství nebo zvýšená chuť k jídlu, sebevražedné myšlenky nebo chování, stavy zmatenosti, nespavost, dezorientace, mánie, úzkost, nervozita, neklid, bludy, agresivní reakce, halucinace, noční můry, snížené libido, abstinenční příznaky. Nesklamat. To je začátek. Tak dobrý. Ospalost, závratě, bolesti hlavy, malátnost, neklid, snížená pozornost, třes, rozmazané vidění, poruchy paměti, poruchy vlastní tvorby řeči, takzvané hledání slov. Počkej, ty jsi teďka řekla, že nemůžeš mluvit. Nevzala jsi to už. Srdeční arytmie, poruchy srdeční frekvence, bradykardie, zpomalení srdeční frekvence, tachykardie, zrychlení srdeční frekvence, ucpání nosu, dušnost, pocity na zvracení, sucho v ústech, zácpa, průjem, trávicí obtíže, vyrážka na kůži, svědění, nadměrné pocení, bolest v končetinách a zádech, bolesti svalů či kloubu, potíže s močením, priapismus, přetrvávající a bolestivé stopoření penisu. Léčba trazodonem musí být ihned ukončena, pacient musí vyhledat ošetření lékaře. Takže tohle všechno mě může potkat. A tohle si nemusela číst.
Já jsem to přečetla celý. No ne, ale tam vždycky píšou, v kolika je to procentech, ne? Ty to nafukuješ. Ne, tady je to napsáno všechno takhle hezky za sebou. A není tam napsáno velmi výjimečně. Ne, není tam takový to velmi výjimečně a to je to prostě všechno takhle za No sebou. dobře, takže já jsem trochu čekal, teda až na ten poslední bod, že tam něco takového bude. Ale to tak vždycky jako člověk pak bere, ne? Tak proč si to vůbec čteš? Já nevím, protože Máš z toho strach? Protože je to takový lék, u kterého si říkáš, že jestli bych to jako nezvládla bez něj. Představuju si, že třeba... A třeba... ti říkala, promiň, že tě přerušu, když ti říkala, že tohle to je takový, že ti to může pomoct a já jsem měl pocit, že to je milosrdný, nějaký moderní, divné bez vedlejších účinků. No já chci říct, že si to teďka čtu proto, nebo si to čteme spolu, protože já mám jako pocit, že tohle je nějaký lék jako na rozmyšlení, že jako se můžu teďka rozhodnout. Ještě pořád, sice jsem si to vyzvedla, tak už teď by to bylo neekologický to nepoužít. Ale mám takový pocit, že když dostaneš lék na třeba nějaký těžký zánět, že dostaneš antibiotika, tak si to jakoby musíš vzít, protože ti hrozí něco jako vážného. Takhle no dobře, ale ty jsi vyhledala lékařskou pomoc, protože nemůžeš od té doby, co máme děti, spát, jak sama říkáš. A když spíš, tak spíš nekvalitně a jsi druhý den strašně unavená. A zhoršuje to tvoje psychické stavy a trpěla si úzkostma, nebo jak se to jmenuje, nemohla si vstát z postele třeba do 12 nebo do 1, když byla pandemie, to si pamatuju, že jo, dobře. Tak teď je otázka, jestli to není stav podobný nějakému zánětu, akorát, že psychický míře. No jako já mám spíš pocit, že bych to chtěla zkusit. Že bych jako, že mě to láká. Vlastně už ve chvíli, kdy to ta paní doktorka řekla, tak mě najednou se zrušily všechny moje dosavadní předsudky a pocity strachu vůči medikaci psychického stavu. A normálně jsem cítila... Jsi podle mě ucítila naději. Já jsem ucítila naději, nějakou jako úlevu, že někdo má něco kouzelného. A že bych mohla mít nějakou jako kouzelnou pilulku v ruce, která vyřeší moje problémy. Takže mě to vlastně láká dost. Takže máš takzvaně rozporuplné pocity. Na jedné straně tvůj starý stereotyp, kdy se toho bojíš a na druhé straně seš tak zoufalá, že už potom saháš. No? Zoufalá, to je dobrá otázka. Zoufalá, trochu jsem zoufalá, zvlášť v noci, když nemůžu usnout. Usnu na hodinu, pak 2 zase nespím, pak usnu na 2 hodiny, pak hodinu zase nespím. To jsem dost zoufalá. To je jako každý, kdo zažil spánkovou deprivaci, tak ví, co to je za zoufalství, když jako chceš spát, jsi strašně unavený a nejde to. Já ty jsi mě o tom nikdy pořádně nevyprávěla, jako ty jsi mě chtěla ušetřit. No. A nebo ti to nedocházelo, připadalo ti to jako, už jsi na to zvykla, spím, nespím, snažím se usnout. No totiž dneska, když ve stínu té možná nový diagnózy si uvědomuji, že jsem tyhle problémy měla úplně od dětství. Vlastně ta moje hlava opravdu fungovala od malička tak jinak. Já si nepamatuju jinou hlavu, já si nepamatuju sebe, že bych jako dobře spala. Já si vlastně celý svůj život pamatuju, že jako takzvaně blbě spím. Že pro tebe to je jako normální. Ve školce jsem nikdy neusnula, tam mě nutili a mučili. Nikdy se to nepodařilo. A rodiče mě dost složitým způsobem se snažili uspat, babička se mě dost složitým způsobem snažila uspávat a to nikdy jako nešlo. A v noci jsem se budila a měla jsem hodně snů a hodně nočních můr. Dodnes si jich spoustu pamatuju. Takže mě tím možná nikdy nedošlo, tím jak jsem si... Znáš takový ten efekt, že ty něco nějak máš, takže automaticky předpokládáš, že ostatní taky, protože si vůbec nedokážeš představit jako jiný stav bytí. No ne, ty si pak musela vidět mě, že kdykoliv si lehnu kamkoliv, tak usnu, že jo, tomu si se posmívala. Ne, to mě strašně rozčilovalo. To já úplně nenávidím, když si někdo lehne a usne. Závidíš, viď? Závidím. Protože já to nemám, no. Mě ta hlava pořád jede. No a ještě si říkala, že se do toho přidali děti, to znamená, že nás budili, ale třeba jako si pamatuju, že jsem kolikrát přebaloval já, že jo, protože ty jsi spala, takže mě to nedocházelo, že ty nespíš, ale možná to, o čem mluvíš, je, že nespíš tak, že vypadáš jako, že spíš, ale uvnitř toho mozku ten spánek není na 100%, protože na první pohled já neindikuju, že by si prostě
byla náměsíčná, lezla po stropě, takhle to není, že jo? Takhle to není, ale já jsem v takovém polospánku. Je třeba všechno Polospánek, aha. No všechno to je to, co je na to matoucí pro mě. A možná i pro tebe teda, ne? Jo, tohle na tom bylo matoucí, že já jsem všechno, co se dělo okolo zaznamenávala, ale ten mozek právě říkal, zkus ještě spát, ale už jsem byla tak jako napůl vzhůru. To znamená, že můj mozek, co já ho znám, tak se nikdy nedostával dlouhodobě do jako hlubokého takového toho hlubokého spánku na několik hodin v kuse. A myslím si, že kdyby mi tohle někdo teďka mohl zařídit, třeba tady Tritiko AC, tak by to, já si představuji, že by to mohl být nějaký úplně nový život. To já neznám vůbec, co si pamatuju. Pak je potřeba porovnat nežádoucí účinky Tritiko AC, které jsou teda strašný, s nežádoucími účinky kubánského rumu. Třeba zjistíš, že dát si 2 deci kubánského rumu tě uspí stejně a bude to mít menší důsledky pro tvůj život. No, mě by zajímalo, na tohle bych se chtěla někoho zeptat. Co je lepší? Jo, protože co méně škodí. Věřím tomu, a tak se o tom píše v těch moudrých knihách, že obrovský počet lidí s ADHD se takzvaně samomedikuje. To znamená, že buď pijou alkohol, nebo hodně kouřej, nebo berou kokain. Kokain ne, ten tě nahodí. I když ne, vlastně ADHD člověka kokain zestabilizuje. No hlavně, že ti udělá ten fokus. To zaostření. Zaostření. Ale hodně lidí s ADHD na uspání používá marihuanu. Pomáhá jim to právě se dostat do toho stavu, kdy se dobře spí. No a mě by zajímalo se o tom s někým pobavit, s nějakým lékařem nebo farmaceutem, kdo by mi vysvětlil, pokud to teda nejde zvládnout, nebo zatím jsem se třeba nenaučila nějaký meditační, sklidňující metody, které mě tam dostanou úplně zdravým způsobem, tak co ze všech těchto látkových pomocníků je nejméně škodlivý. A teď si představuji. Mně přijde, že je důležitý, že ti říkala paní doktorka, že tohle to nevytváří závislost. Na rozdíl třeba od rumu, na kterém se stane závislá 1-2, pokud se s tím budeš uspávat každý večer, to víme. Tak kdyby tohleto u tebe nemělo tolik těch nežádoucích účinků a ještě ke všemu bys na tom nebyla závislá, to znamená, když to zapomeneš a pojedeme na Šumavu, tak se ti tam nic nestane bez toho, tak to by bylo nadějný. By to stálo za pokus. Tady v podcastu sdílím svůj vlastní příběh s ADHD. Každý z nás to má jinak. Jiné projevy, jiná cesta k diagnóze nebo jiné léčebné postupy. Můj příběh vás může inspirovat, ale nemusí vůbec odpovídat tomu vašemu. A je to tak v pořádku. Mně teďka pomáhá představa, že je to dočasné řešení. Má smysl takhle nad tím uvažovat, protože já úplně chápu, že člověk přemýšlí, jestli si má vzít prášky na depresi nebo ne. Zvlášť v naší kultuře. Teďka máme na workshopu jednu Polku, která skončila na ayahuasce v Americe, nikoli v jižní, ale v severní. Dostala se do Osidel Gurua a ona říká, že si v Polsku nebrala antidepresiva, protože to bylo velmi stigmatizovaný před těma jako ještě 15 lety, než odjela do Ameriky. Chápeš, my žijeme v zemích, kde duševní nemoc je velký stigma, jo? A na tož ještě brát prášky, takže lidi to radši neberou, protože se toho bojí. Tak proto mně přijde důležitý o tom takhle otevřeně mluvit a promýšlet to a uvažovat nad tím, jako, jak to sám pro sebe destigmatizovat a jak si to třeba vzít, pokud tě to může jako zachránit. No. Já si to představuju jako takovýho hodnýho chárona, který mě jako převeze přes řeku nějakými úzkosti a deprese. Který mě převeze z úzkostí, depresí, pocitu úplného jako věčného selhávání v životě a strašně špatného spánku, který tohle všechno umocňuje. Já si představuju, že to, že málo spím, zhoršuje všechny ty ostatní aspekty té poruchy mý v hlavě. Takže moje naděje je, že se teď dobře vyspím díky tomu a dodá mi to energii k dalším krokům, který by třeba mohl být naučit se chvíli nad ničím nepřemýšlet, naučit se třeba uklidňovat, meditovat a používat jako jiné techniky k tomu, abych se dobře vyspala. Já si to dneska vemu a zároveň si ještě zkusím potkat někoho, kdo mi vysvětlí, protože to teda já nevím, jestli to je ADHD aspekt, nebo jestli je to aspekt mý osobnosti, ta jako extrémní zvědavost. Já potřebuji vědět, jak to funguje. Já potřebuji od někoho vysvětlit, co se stane, když já tohle polknu, jaká látka kam doleze v tom těle a co tam jako udělá. To potřebuji prostě nějak
to pochopit. A to tady nikde napsaný není v těch příbalových letácích. Tady je jenom, že to nějak něco... Chápu, já to mám podobně. Vždycky taky jsem rád, když ty věci rozumím. Tak já to zkusím. Ty budeš mi na blízku doslova a budeš mi držet palce, abych spala. Tak jo. Mám za sebou prvních pár dní užívání antidepresiv v mém životě a výsledky se dostavily téměř okamžitě. Asi nikdy v životě jsem se tak dobře nevyspala. Nepamatuju si, že bych někdy usínala a probouzela se až ráno, aniž bych si z noci cokoliv pamatovala. Tento nový stav způsobil, že se ráno probouzím odpočatá a mám chuť vstát a zase žít. Mám velké štěstí, protože žádný z nepříjemných vedlejších účinků léků se u mě neprojevil. Potřebuju si teď odtruchlit těch mnoho let, kdy jsem v noci místo odpočinku každou chvíli přemýšlela nad tím, co jsem zase nestihla a musím zítra dodělat, nebo nad tím, čím se pokusím pořádně unavit, abych vůbec mohla usnout. A taky se potřebuju zeptat někoho moudrého a v oboru vzdělaného, co se mi teď s pomocí nového léku vlastně v těle děje. O rozhovor jsem poprosila docentku Magdalenu Šustkovou, farmaceutoložku z Ústavu farmakologie 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy, která se dlouhodobě zabývá neurobiologií závislostí. A můžu ještě trochu kafe, prosím? Když už jste vstala. Dobře, tak to by vám budu vděčná. Jako rozjezd trochu, jsem to ráno jsem to nestihla. Pro mě to začalo celý tím, že jsem vyhledala pomoc psychiatričky na pokyn přátel, který mě dlouhodobě sledovali. Takže jsem vyhledala paní doktorku Holčapkovou a jedna z jejich prvních otázek byla, jak spíte. A mně došlo, že nespím vůbec dobře. A to nejenom teď v posledních letech, kdy je to logický, protože mám malé děti a kdo má malé děti, tak prostě nespí dobře většinou. Ale že nespím dobře celý život. A že si vlastně vzpomínám na sebe už jako na dítě, který ve školce jsem neusnula snad nikdy. Tam se mnou fakt takzvaně byly problémy, že si na to ty učitelky stěžovaly, tenkrát ještě soudružky učitelky v Hododíně v závodní školce si stěžovaly na to, že tohle dítě nejde uspat. A že to opravdu nejde a že budu teda buď chodit po obědě, protože tam zlobím, anebo se ruším, a nebo že budu muset dostat nějaký fakt jako jasný trest nebo příkaz, abych to zvládla. Takže jsem si díky ní uvědomila, když se mě ptala na to dětství, že vlastně ten problém se spánkem jsem měla úplně od malička. Když jsem si vzpomněla i na to, jak jsem usínala vlastně jako dítě, že to skoro nešlo, že jsem měla milion nějakých jako pořád snů, že jsem polovinu té noci strávila v takovém nějakým polobdělým stavu. Tak to najednou byla ta vlastně první věc, kterou jsme s paní doktorkou řešili. A mě to překvapilo. Já jsem si říkala, aha, tak já se chci sklidnit a teď budeme řešit spánek, dobře, to je zajímavý. A ona právě říkala, to je to první, co musím začít řešit, protože když dobře nespíte a nedá se spát, tak pak se ani nějaký léčebný proces vlastně nemůže vůbec nastat. No a její první rada byla, pojďme zkusit, kdybych vám teď dávala úkoly typu začněte meditovat nebo poslouchejte něco před spaním, jak by to na vás působilo? A já jsem jí říkala, no, já mám malé děti, který všichni 3 chtějí nějak uspat, takže já se jako ten večer vůbec nedostanu k tomu, že bych měla nějakou jako chvilku pro sebe. A navíc, když mě řeknete, že mám meditovat, tak pro mě je to jako, kdybyste mi řekla, skočit do bažiny. Hlava pátrací balón. Že to vůbec jako nejde. Takže mi navrhla to zkusit medikací, abych se vůbec vyspala a vůbec jako začal nějaký proces. A doporučila mi lék, který se jmenuje Tritico. To antidepresivum, trazodon to obsahuje. No. Tak a já jsem vlastně před sebou měla tu volbu teda poprvé v životě takzvaně brát nějaký prášky na hlavu. Což jsem se lekla, protože nejsem sama, když si pročítám skupiny lidí na Facebooku, skupiny lidí s ADHD, tak tohleto dilema, jestli vůbec něco začít brát, nebo ne, má spousta lidí.
A co vy jako klinická farmakoložka byste poradila člověku, který má takovýhle dilema? Já bych mu poradila, že by se měl zamyslet nad tím, jak jako do té doby fungoval, jestli je schopný to teda zvládat bez té medikace, jestli vyzkoušel ty možnosti. A pokud to opravdu jako delší dobu v podstatě zkoušel a nefungovalo mu to, tak si myslím, že je medikace na místě. Zvlášť, když vlastně to je ještě opravdu s poradou s odborníkem, tak tady už bych řekla, že není co řešit, protože ta medikace může toho člověka stabilizovat, nějakým způsobem mu, hlavně když teda jde o spánek, tak vlastně i načerpat nějaký síly, získat nějaký nadhled, prostě se nějak vzpamatovat. A nemusí to být celoživotní, v tomhle případě teda to antidepresivum, záležitost. Že jo? Záleží na tom, jak na to bude reagovat, jakým způsobem se posune dál, ale to, že se nějakým tou medikací, tím léčivem, aspoň na nějakou dobu sklidní nebo udělá to, co potřebuje, tak si myslím, že to je asi jednoznačná volba. No, protože pokud by se dál snažil vlastně využívat jiný prostředky, nevím, co všechno jste teda samozřejmě zkusila, ale dost často to může potom vést k tomu, že se ten člověk zbytečně vyčerpává. A vlastně pak není už vůbec schopný se poprat i s těma dalšíma věcma, s nějakým normálním během toho dne a ten spánek je zásadní věc. Takže tady si myslím, že a ta volba toho antidepresiva je dobrá, protože nejde o návykovou látku, není to vlastně útlum takový jako typu benzodiazepíny nebo Z látky, které by se nedaly takhle jakoby užívat pravidelně, ale nějakým jakoby komplexním efektem to toho člověka sklidní. Takže si myslím, že to je určitě jako dobrá volba. No. O lécích tady mluvíme čistě pro informaci. Zkušenost s medikací je u každého úplně jiná. Co funguje mně, nemusí fungovat vám. Nepropagujeme psychofarmaka, ani proti nim nebrojíme. Postoj k nim si musíme každý vytvořit sám za sebe a jejich užívání musí vždy probíhat pod vedením odborníků. Trazodon spadá mezi antidepresiva. Další část našeho rozhovoru uslyšíte na platformách Hero Hero a Forendors. A tyhle ty efekty nastaly hned? Docela rychle. Jo, tak to si měla docela štěstí. Projevy se můžou zmírnit během toho dětského věku do dospělosti, ale úplně to nezmizí, protože tam jsou prostě nějaké vlastně vrozené, nechci říct deficity, ale prostě určitý jako pozměněný fungování. Pro spoustu lidí je ten hlavní důvod, proč svý dítě lékama neléčí. Děkujeme vám, že nás sledujete a podporujete na herohero.co/klid v hlavě podcast a na forendors.cz/klid v hlavě. Díky vám totiž můžeme natáčet rozhovory s odborníky a zabývat se jinakostí mozku z různých úhlů pohledu. Třeba i toho vašeho.